Krásné úterní odpoledne, vážení přátelé, vážení chcimíři, všichni dobří rodáci. Moc vás tady s Artušíkem vítáme u vašeho nejoblíbenějšího pořadu Na kávě s Vojtěchem. Přátelé, pevně věřím, že máte časy udělat dobrou kávu a že se společně zamyslíme nad tématy, která vás zajímají a zároveň třeba i trápí. Tak Artuši, jdeme na to, jo? Tak přátelé, dneska to bude o financích a o dluzích, které mají státy, a začneme u Spojených států amerických, a bude to mít také souvislost s Ukrajinou samozřejmě. Takže vezměte si, že včera navštívil Ukrajinu ministr obrany Spojených států amerických a přijel tam jako ta poslední delegace za ten týden, řekněme, kdy tam teda byl David Cameron jako nový ministr zahraničních věcí za Spojené království, kdy tam byla ochránkyně veřejných peněz, takhle to nazveme, Spojených států amerických, to znamená člověk, který má dávat pozor na to, kam ty peníze daňových poplatníků ze Spojených států amerických na Ukrajině jdou a půjdou. No a docela je všichni jako vyděsili, protože řekli, že jako pomoc ano, ale že je třeba, aby také se Ukrajina spoléhala na svoje vlastní zdroje a aby se nespoléhala čistě jenom na pomoc ze Spojených států amerických, Evropské unie, Velké Británie a tak dále. A ministr obrany ubezpečil, že dodrží ten další téměř bilion amerických dolarů v příštím roce, a to jak v munici, systémech, tak v penězích jako takových. Protože ono je třeba to trošičku odlišovat. Mně přijde, že nám to splývá, je to schválně takhle uděláno, abychom se v tom moc neorientovali. Když si vezmete ten poměr těch peněz, které tam poslaly Spojené státy americké za tento fiskální rok, to je téměř bilion korun. Další bilion tam hodlají dát Evropská unie, takže i Česká republika, tam jsme dali nějakých skoro 500 miliard. Počítám to v korunách všechno, jo, přátelé, aby se to snáze sčítalo. Teďkon Německo jako svrchovaný stát hodlá navýšit tu pomoc ještě dvojnásobně oproti tomuto roku. Takže opravdu se tady bavíme minimálně o 4 miliardách, které vlastně v podstatě jsou, 4 bilionech, které jsou pryč. A oni se začali ptát daňoví poplatníci. A začali se ptát daňoví poplatníci Spojených států amerických. K tomu vyšel průzkum, nejnovější, ze včerejšího večera, takže odpoledne ve Spojených státech amerických, nebo poledne spíše. A ten říká, že Donald Trump vede o hektar ve všech stěžejných státech nad Joe Bidenem. Joe Biden do toho slaví 81. narozeniny, to není moc hezký dárek. Každopádně velmi zasloužený. A teď si vezměte, že Spojené státy americké mají celkový deficit 8 bilionů amerických dolarů. Víme, kdo půjčuje. Čína tam má 1,3 bilionu oficiálně a takhle bychom se mohli bavit dál. Nejvíce samozřejmě ten stát dluží svým občanům, protože je to v dluhopisech, a teď se k tomu právě dostanu. Pro příští fiskální rok 2024, to znamená od 1. ledna do 31.12.2024, si Spojené státy americké hodlají vypůjčit právě přes tento proces těch dluhopisů přes 2 biliony amerických dolarů do mínusu. To znamená, že ta jejich spotřeba a k tomu ještě mínus 2 biliony amerických dolarů. Takže se bavíme o částce 10 bilionů amerických dolarů. To si nikdo z nás neumí ani představit. Jenom pro představu, Čína drží devizové rezervy
v hodnotě, teď jako v cash, v hodnotě 3 biliony 200 miliard amerických dolarů. Takže si vemte, že to není ani třetina, nebo se to blíží třetině. Je to gigantický dluh a teď já se ptám, kdo to koupí. A to je právě ta obligátní otázka a budoucí financování. Trošku si zahraji na kacíře a člověka s křišťálovou koulí a moc se za to omlouvám, ale myslím si, že nebudu úplně tak daleko od pravdy, že se může stát, že si ten americký dluh skrze třetí osoby koupí Čína, Indie a Rusko. A to si nedělám legraci. Protože další věc, která v tom je, tak je zlato a zlaté rezervy. Vzpomínáte si, kdo poslední 2 roky nejvíce skupoval zlato na světě? No byla to Čína samozřejmě. Gigantické nákupy. No na co asi? Takže, protože to musíte něčím přikryt, ten dluh. Jo, to, že se nekryje měna zlatem, to je jedna věc. Ale kryla se alespoň hrubými domácími produkty. To znamená, že jsme jakž takž se drželi toho, že takový je hrubý domácí produkt a tohle si můžeme dovolit utratit a my jsme se utrhli z řetězu. Za prvé se to jede podle prognóz. Jak vidíte, tak u nás to absolutně nevychází, protože my už jsme s tím minulým rokem ve srovnání minus 1,4% HDP. Jsme jediná země Unie, která je takto v mínusu, co se týče hrubého domácího produktu. A Spojené státy americké na tom jako nejsou o nic lépe. To, že snižují inflaci, je jedna věc. To dělá jestřábý přístup zvyšování úrokových sazeb Fedu, federální banky, ale no, centrální banky, abych byl úplně konkrétní. Ale, přátelé, to vůbec nic ještě neznamená. To, že jako bude nízká inflace, ještě pořád neznamená nějakou velkou prosperitu. Prostě jsou předlužený. No tak co udělají? Natisknou další dolary. Už to dělají, už je tisknou. A ve velkém. No budou je dávat kam? No na Ukrajinu. Proč? V rámci taky vyprání trošičku peněz. Přátelé, hodně to zjednodušuji. Ono je to ještě trošku složitější. Ale já to chci pro pochopení úplně všech, co se tady vlastně kolem nás děje. To znamená, my už nejedeme na rezervy, ty už jsme dávno, dávno utratili. My už jedeme na rezervy z rezerv, které ještě ani nejsou. A tváříme se veselé, že to je jako v pohodě. Dotujeme tady válku, konflikt, o kterém 100% nevíme, na jaké straně barikády je pravda. Respektive my to tušíme. My víme, že se porušovaly dohody, minské dohody a tak dále. My víme, co se dělo v roce 2014 na Donbasu, genocida rusky hovořících Ukrajinců. To všechno známe. Ale my nevíme 100%, kde je ten zájem. My to tušíme. My tušíme, že ten zájem mají Spojené státy americké. Proto tam byl ministr obrany. Proto tam přiletěl. Protože jde o tu sféru vlivu. Jde o to udržení tady toho území, které mělo být neutrální. Taková byla dohoda po rozpadu Sovětského svazu roku 1991. To tenkrát slibovali úplně všichni, Helmut Kohl a tak dále. To si určitě dobře pamatujete, vy dříve narození. A jde o to být blíže samozřejmě Spojeným státům, pardon, Ruské federaci. Spojené státy americké by byly blíže Ruské federaci. To jsem neřekl žádnou novinku, ani nic převratného. Ale skrze finanční systém, no tak potřebují zdroje, ne? Takže tady je zakopan pes, přátelé. To znamená, ten dluh, který mají Spojené státy americké, pokud dojde k tomu, co já si myslím, tak si myslím, že v příštích 2 letech se máme ještě hodně na co těšit. A aby to Spojené státy americké odvrátili, no tak samozřejmě potřebují k tomu, co? Smazání dluhu. Jak to udělají? No konfliktem. A jakým konfliktem? No celosvětovým. Blízký východ. 2 nejmodernější letadlové lodě v Gaze.
tisíce, troufám si tvrdit, jakých 15 tisíc vojáků tam je, maríny minimálně, letadla, nejmodernější. Vývoj teďkon Bčka nového, no to označení je všude různé. Jde o tu neviditelnou létající pevnost a tak dále. Já myslím, že stačí se dát jedna a jedna dohromady a tohle není žádná divoká konspirační teorie, ale troufám si tvrdit, že se to zakládá na pravdě, takže smazání dluhů jde jedině válkou. Už nemají ty obrané mechanismy, teď oni si půjčují každý měsíc na svoji vlastní administrativu, což se samozřejmě pravicově smýšlejícím lidem nemůže líbit. No a my ostatní, jako ti malí psíci z kabelek, tak jako poštěkáváme, ale jako občas dostaneme takhle pěkně facáka přes papuly, nebo nám utáhnou tu růžovou mašli trošku víc, abychom měli to vidění světa růžovější a lepší, no a spíš si myslím, že jako rudější, a pěkně se do toho všeho namočíme. Takže přátelé, já se budu těšit, co si o tom myslíte vy, jestli to je velice divoká teorie, co tady říkám, anebo se to může zakládat na pravdě a nečekají nás teda moc hezké zítřky. Přátelé, já se budu těšit, pojďme tady diskutovat slušně, věcně, jasně, vůbec mi nevadí opačný názor, pokud je řečený slušnou formou, a pojďme tady o tom podiskutovat. Přátelé, mějte se krásně.